Dnes vám přináším rozhovor s Václavem Bořánkem, který od 18 let byl členem komunistické strany a její vlastně dodnes. V podstatě byl členem celý život. Myslím si, že to je docela zajímavý pohled, zase pro nás trošičku jiný, ale inspirativní. Víceméně jsme projeli celé dějiny od poválečné doby až v podstatě i přes celý komunismus a až vlastně přes vyvlastňování, přes družstva. Ano, myslím si, že jsme tam měli všechno. I poté sametovou revoluci, privatizaci a dnes, kam vlastně ten svět dneska spěje. Tak jo, tak to je všechno. Myslím si, inspirativní rozhovor. Václav Bořánek. Já jsem se narodil na Šumavě. Je to 7 km od Sušice. Jo, tam jsem se narodil v 45. roku, 9 dní po válce. Rodiče mi ještě vyprávěli, když já jsem se narodil, tak ještě tam bylo střílení po těch lesích, takhle jak ty zbytky, že těch německých vojáků se tam potulovali, tak je to. Jinak můj otec mi i vyprávěl takovou tu příhodu, protože toho 6. května, když vstoupila tam do Sušice ty spojenecké vojska, především z USA do Sušice, tak tam přijela v té koloně a přijela tam od té Volšovské ulice a jo, tak na jednom tom nákladním autě tak měli naložený je nějaký ty SSáky a nějaký ty kolaboranty. Říkal, aniž by někdo něco povídal, když je odváděli na radnici, tak se vytvořila ulička. A říkal, jo, ty lidi, jo, je tam mlátili, jo, říkal, krev stříkala, i zuby lítali, jo. A žena to odpověděl, to je ale surovost. A ten jeden z té uličky se na něj uvořil a říká, jaká pa surovost. Ukázal na konkrétního člověka a řekl, ten má na svědomí 3 lidi z naší rodiny. Tátu, bráchu a strejdu. Jo, tak když ty emoce, když se uvolní, tak potom i takovýhle ty věci se dějou. Jo, není to jednoduchý. Jak jsem říkal, jo, ty spory, jo, se vždycky nějakým způsobem, jo, vedou, ať je to malý kolektiv, rodina. Spory mezi manželkou a mužem, mezi rodičem a dětmi, mezi sourozenci, a tak bych to mohl specifikovat. Jo, a víte, jaký největší spory jsou ve společnosti? Je to spor mezi přítomnou a minulou prací. Prací? Ano. Jak to myslíte? Tak jak to povídám, kdo koho bude ovládat? Myslíte moc jakoby spíš, nebo prací? No. Živá práce buď bude ovládat tu minulou, a nebo ta minulá práce bude ovládat tu přítomnou. A ono to má být vyvážené. Jo. Potom další takový velký spor je spor o dědictví. Jo, kdo, jak, jo, ty věci se berou. Jo, říká se, že současná je ta civilizace, je založena na tím židovsko-křesťanských základech. Víte, jaká byla, když vemu to desatero boží přikázání, v té době největší krádež? Před těmi 3000 lety, jo, nechci říkat, jestli to bylo přesně 3000 let, jestli bylo něco plus nebo mínus, jo, abstrahuji od těch věcí,
Jo, jaká byla největší krádež, jestli jste vzdělaná, tak byste si to mohla uvědomit, mohla byste sama k tomu dojít. To nedocházím, tak to... Největší krádež v té době, neukradneš člověka. Aha. Tehdy, že ta společnost byla založena na otrokářském způsobu života ve většině zemí. A největší, že ten majitel, vlastník, boháč, tak byl, když vlastnil nejvíc otroků. A oni se navzájem kradli. Byly bitvy na moři, když převáželi otroky a různý takovýhle ty. Jo, to jsou ty věci, které v té souvislosti byly. Že teďko třeba nezabiješ. Jak myslíte, že to dlouho trvalo, než bylo možno, nebylo možno beztrestně zabít člověka? No dlouho. Možná nějakých posledních 200-300 let, že to máme tak 200. Nebylo to možné, je zhruba asi 1500 let, než se změnil otrokářský způsob života na feudál. Tehdy bylo ještě nerovné právo, feudál měl podstatně jiný práva než nevolníci, ale když někdo tak zabil člověka, muselo to jít před soudní stolici. Fakt je, že i ty nevinní se přiznali, když tehdy bylo to útrpní právo a já nevím, jak bych ty věci pomenoval. Tak vidíte, on ten proces, jak by si někdo představoval, není tak jednoduchý, jo, není přímočarej, jo, a dlouho to trvá. Je, a k tomu, že ta netrpělivost lidí, jo, tak někdy, jo, lidi by to chtěli hned. Já jsem od 18 let členem komunistické strany. A jo, svůj přístup mám k tomu, že komunistická strana od vzniku usilovala o lepší, spravedlivější společnost. Jo, a nejvíc té společnosti, té komunistické straně uškodili lidé, kteří byli u komunistů. Ne, kteří byli komunisti, ale kteří byli u komunistů. A když si povemete tu časovou řadu, jo, tak si tam ty lidi můžete dosadit. Jo? A tu společnost dětky je potřeba, aby vedli lidé, že kteří jsou schopni řešit problémy prostých lidí, jo, ale kteří jsou ochotní žít i způsobem života prostých lidí. Jo, když hovořím způsobem života prostých lidí, že musí být daný okamžik, být ochotný vyžít i třeba za ten dělnický plat. Za plat šičky v továrně, za plat kováře, je to zvoná u výhně někde a tak dál. Jo, a to ne všechny ty osobnosti byly ochotny udělat. Proto tedy ty věci se vyvíjely tak, jak se vyvíjely. A můžete dát nějaký příklad, nějaký třeba politika nebo můžu i říct, vente si, že jo, ty některý lidi ve své době byli ultraleví a stali se z nich ultrapraví. Vente si rodinu Rumlů. Mm-hmm. V těch 50. letech byl ten starý Ruml, že byl novinářem a naháněl lidi, aby tedy odsoudili Miladu Horákovou. Je, a potom v tom 68. roku se mu nenaplnili nějaké ty představy jeho, dostal se na druhou stranu a
90. letech pomaloval tank na červeno nebo na růžovo, abych byl přesnější. Jo, na růžovo ten. Jo, ten, to, co myslíte? Jo, zrovna tak, když si vemu tehdy prvního tajemníka. Víte, kdo to byl? Pan v 68. roku. Stránského? Stránského, myslíte? Ne. Dubček. Aha, jo, 60. léta říkáte. 60. 60. jsem říkal. Jo, tak... Za 50. let jsem ještě zůstal. Jo, v tom 68. roku měl plnou pusu dělníků, rolníků, pracující inteligence. Po 89. je zastával zhruba třetí nejvyšší post v republice. Jo, a teďko, když to trochu přiblížím, jo, mohl mít i ty myšlenky dobrý předtím, jo, ale když si dám ty věci do souvislostí, z této tribuny federálního shromáždění, jak jsem říkal, se tuhle těch lidí nezastal. Nezastal se dělníků, nezastal se rolníků, pracující inteligence, je, ale měl plnou pusu podnikatelů. Jo, a další, to znamená, když si to vemete, o co mu šlo, konec konců mu šlo o plnou kešení, jo, když se to řekne lidově, kterou nosil na prdeli, jo, když se to takhle, jo, na té kapse, to, jo, to jsou, jo, konkrétní, jo, můžete být, může být někdy, že mu někdo něco ublíží, že, jo, tu představu máte, jo, ano. Takový, jo, ale ten člověk by měl, jo, když tu myšlenku má a chce ji realizovat, tak by ji měl realizovat vždycky pro všechny. Nemůže to platit jenom chvíli nebo pro mě, jenom pro skupinu některou. Musí to platit pro všechny. Nevím, jak to sledujete, ale třeba teďko ve Velké Británii, oni tedy chtějí odejít z Unie a teď je tam velký, velký rozmach hodně a dokonce hodně mladých lidí podporuje Jeremyho Corbyna, což je vlastně šéf laboristické strany v podstatě. Oni mají hodně komunistických idejí, dá se říct. Čím si to vysvětlujete? Je to vlastně kolébka, řekněme, Karl Marx napsal v Londýně, že jo, v té britské knihovně národní vlastně napsal ten Kapitál. A já jsem teďko vlastně točila s lidma, který chodí i do Greenwich k hrobu Karla Marxe a vypadá to, že tam jakoby ožívá nějakým způsobem ten komunismus. Myslíte si, že tam že je nějaká možnost, tam je to totiž tím, jak je tam velký kapitalismus, tak teďko spousta lidí je, víte, jestli, co to je protipol, rozumíte mi? Můžu. No, už mlčím. Jo, tak myšlenka lepší, spravedlivější společnosti nemůže zaniknout, protože je to tužba lidí. Je to tužba většiny lidí. Jo? A jsou jenom tedy potom ty cesty, jak tu tužbu naplnit. A ty věci, tak jak se odvíjí ve společnosti, tak těch prostředků, jak realizovat některé ty atributy, jo, který chce ta společnost docílit, tak k tomu jsou ty politická rozhodnutí. A málo lidí si uvědomí, co to politika je. Jo, že to není nic jiného, jenom rozhodování v něčí prospěch na úkor někoho jiného. A to se zamlčuje tím, jo, celá řadu definic, co se, ale tuhle to si lidi neuvědomí. Za minulý éry to bylo rozhodování ve prospěch většiny na úkor menšiny, to znamená menšiny, která si nepřála socialistický problém, přeměny. Dneska je to rozhodování ve prospěch menšiny na úkor většiny. A je ty věci, když budu brát té minulé společnosti,
tak ne všechny jo, ty rozhodnutí politická, že odpovídali dané epoše, dané době. Ne všechny rozhodnutí byly založeny, že na vědeckém základě, když bych to chtěl takhle. Byla tam celá řada voluntaristických rozhodnutí. Můžeme říct, že i některé rozhodnutí taky byly spekulativní a jak tak dále. Jo, ale jo, nikdy to nebylo, to znamená, aby to šlo úplně na tu podstatu. Jo. Aby se lidi měli dobře v dané společnosti, jsou zapotřebí tři podmínky. Za prvé se musí poctivě pracovat. Bez poctivé práce to nejde. Za druhý, ta struktura té společnosti je musí být funkční. Nesmí být víc úředníků, než je potřeba. Nesmí být víc mistrů ve fabrice, než je potřeba. Nemůže být jeden mistr nebo 10 mistrů na jednoho dělníka, ale musí to být obrácené. Bez policajtů se život ve společnosti neobejde. A jakmile jich je přehršel, tak je to taky špatné. Jo, takhle bych to mohl specifikovat. To je ta druhá podmínka. A třetí podmínka je, když se vytvoří nějaké ty hodnoty v té společnosti, tak nesmí odplouvat do ciziny. Musí zůstat v té společnosti. A to se po 89. roku nenaplnilo. Přibylo úředníků. Jo, ten systém máme přebujelej. A najednou peníze na nic nestačily a dostali jsme naši společnost do velkých dluhů. Jo, kdysi ta společnost byla bez dluhů. Potom za nějaký ty roky nějaký ty dluhy se nadělaly. Za tu dobu už je to 10x tak větší. Jo, že předtím to bylo v tisících, dneska už je to bilion. Jo, a já nevím, jak bych to všechno specifikoval. No a kdysi ty myslitele bez toho života těch podnikatelů se ta společnost nebudou. Od jak živa, už i Lenin kdysi, když vznikla ta nová společnost v Rusku, tak hovořil o tom, že musí být založena na soutěživosti. Jo, a rozhodující pro život společnosti je, co se děje v ekonomice, co se děje v hospodářství. Jo, to znamená, že to tam. Ale nesmí se i tuhle ty věci, tuhle ty prvky absolutizovat. Hlavní nástroj realizace politiky je stát. A zatím se přesně neřeklo, jak bychom si ten socialistický stát představovali. Že nesmí být puštěná, je ta soutěživost v ekonomice, to znamená tvorba zisku, do takových oblastí, jako je zdravotnictví, jako je sociální oblast. Zkrátka, když se absolutizuje zisk do všech oblastí, tak maximální zisk můžete získat jakým způsobem? No, na úkor vždycky někoho jiného. To vždycky, to maximální zisk můžete získat jenom dvojím způsobem. Za prvé, když přijdete na trh s novým zbožím, který nemá konkurenci.
jo, tak tam si můžete vytáhnout cenu hodně vysoko nad tu hodnotu toho zboží. A druhý způsob je, kde platí ochranářská politika. Když nad váma někdo drží, jak se říká, tu ochranou ruku. Mm-hmm. A ne každý podnikatel, když to vememe, máme zákony jo, k tomu daní. To u nás platí živnostenské, oni platí ještě další, tak může vyrábět zbraně. Ne každý s nima může obchodovat. A tak bych to mohl specifikovat a tak dále. A největší zisky dneska mají podnikatelé to vojensko-průmyslového komplexu. Ve Spojených státech, že to pomalu tvoří 40% hrubého domácího produktu. A tuhle ty lidi se tuhle toho nebudou a nechtějí vzdát. To znamená, když já jsem tady mluvil o práci, když ji zase můžeme nějak specifikovat, rozdělit, tak bez zbytečné práce se ten život neobejde. Protože vždycky ji uděláte. Jo? Některou děláte vědomě, některou děláte nevědomky. Jo? Pekař nemůže přesně napéct housky, jo, protože neví, kolik lidí jich sní, jestli sníte k snídaní jeden nebo dva. Jo, tak vždycky musí napec nějaký navíc, aby zbyli a potom se třeba užijou jiným způsobem, než jako by to mělo být pro jídlo. Jo, třeba se skrmí a tak dále. Mm-hmm. A potom je vědomá zbytečná práce. A ta dneska přerůstá a zatěžuje společnost tak, jo, že to vytváří sebezničení. Jo, a to je to špatné. To znamená, potom vznikne i takový to velikářství, jo, jako máte ty občané v Americe, tak ty auta těch 800 a 1200, tak to byl Powell a všechno muselo mít aspoň 2,5 litru. Přitom Spojené státy, tak to je pětina obyvatel. Je to pětina území světa. Ale spotřeba nafty, nebo ropy, abych byl přesnější, je 30%. Jo? No, to je velký nepoměr. Jo, jo, takhle ty věci můžeme rozebírat. Jo, jasně, to byl pěkný příklad, no. Jo, jo, tak jo, to velikářství někdy potom vede k záhubě. Můžu se teď vrátit ještě teda, že bychom se vrátili teda k, jakoby k tomu vašemu příběhu, teda když jste přišel do Mariánských lázní. V Klatovech jsem chodil do střední zemědělské technické školy. Jo, po maturitě tak jsem se rozhodl jít pracovat na Tachovsko. Jo, na státní statky. A tam a kde vám, kde jste vlastně se rozhodl, kde jste, nebo vy jste byl ve Svazarmu a pak jste se rozhodl třeba jít do komunistické strany, nebo jak, ne, jak to vlastně, jak to, no, jak to vzniklo? V 18 letech jste mohla vstoupit do komunistické strany. Ale ne každý to i tehdy dělal. Ne každý to takhle udělal, jo. Já jsem byl tehdy, jak jsem byl vychovaný, jo, a jak jsem chtěl, pocházím z 5 dětí, jo, z toho dneska žijeme jenom 4. Jo, měl jsem 2 sourozence starší a 2 sourozence jsem měl mladší o 8 a 10 let zhruba, jo, abstrahuji o nějaký ty měsíce. Jo. Tak otec chtěl, aby jsem šel studovat vysokou školu. Já mu to odmítl, protože otec i matka dělali v družstvu a tehdy takový ty výdělky nebyly. No, chtěl i, abych dělal někde tam poblíž nebo to. Tak jsem si říkal, doma nikdo není prorokem. To je pravda. Jo, tak jsem říkal, půjdu do světa, něco okoukám, potom se vrátím. Jenže život, jak se říká člověk,
člověk míní, život mění. Jo. Tak tady jsem nastoupil, po měsíci jsem nastoupil na vojenskou základní službu. Jsem sloužil v Holíšově a z toho jsem ještě byl v učilišti v Martině. Jo, asi těch 8 měsíců nebo kolik, tam jsem se zase potom zpátky vrátil. A po vojně jsem nastoupil zpátky a jo, dělal jsem na tom provozu. Po škole jsem, po té vojně jsem spadl do funkce hlavního technika toho provozu. No, tam měl jsem štěstí od jakživa na lidi kolem sebe. To je základ. Po 10 letech jsem potom pracoval v aparátě strany. Jo, jak na Tachovsku, tak na Plzeňsku. No, tak jsem potom tady a potom jsem zase po politických změnách a společenských změnách, tak jsem pracoval zase na zemědělství, ale ne jako vedoucí pracovník, ale jako ošetřovatel telát a potom na stavbě, když zkrátka ty statky zanikly, jo, tak zanikly některé ty provozy, tak jsem dělal na stavbě a skončil jsem jako vedoucí skladu. Jo, takhle byl zhruba ten můj život. To jsou pěkný peripetie. Helejte, a můžete, když to srovnáte třeba mentalitu lidí na Šumavě a tady, tak Mariánky jsou asi hodně specifický, ještě jak je to lázeňské město, ale když to srovnáte, jsou tu jiný třeba trošku lidi než na Šumavě, nebo mentalita, myslím. Já jsem vám říkal, jo, že jsem měl štěstí. Když jsem přišel do toho Kočova, tak tam ty výsledky na tom provozu byly špatný. Tam byl průměrný výnos 17 metráků obilovin po hektaru a, jo, a užitkovost byla asi 1700 litrů na tu dojnici. Jo, co si člověk všechno ještě pamatuje. A za těch 5 let, co jsem na tom provozu tam byl, protože potom vedlejšího provozu utek vedoucí a ředitel nevěděl, jak to řešit, tak ty 2 provozy spojil dohromady. A tak se tam ty lidi, jo, ty výnosy byly jednou tak velký. Užitkovost taky tak jednou tak velká. Vždycky na každém tom statku, anebo na tom našem provozu. Vždycky na tom jednom? Aha. Novým na tom provozu. Jednou tak velká, jak na tom statku na Šumavě? Když jsem tam začínal. Jo, když jsi tam začínal, že jste to zvedl. Jo, jo, chápu, jednou rozumím. Tak za těch to a někdo vám zkrátka vstoupíte do nějakých vazeb a ty vazby vám nikdo nezmění. Musíte to realizovat v těch podmínkách, které jsou. Jo, a udělali to ty lidi. To jsem neudělal já. Já jsem se jim snažil jenom vytvářet podmínky. A ty lidi sami od sebe, jo, někdy si říkal, jsem si, že už toho mají plný zuby, jo, a protože jsem jim říkal kepředu, co by měli dělat, kde by měli pokračovat a jak by to měli dělat, tak aniž by byla třeba volná sobota a bylo hezký počasí, tak ty lidi už ráno vstali a v 5 hodin už jezdili ty traktory po polích a už to tam připravovali, aby ta etapa prací byla skončená zavčasu. Jo, to doopravdy ty lidi byli vynikající. Přišel jsem na to vedlejší hospodářství a tam ty lidi do té práce jste musela tlačit. Aha, u mě lidi byli zvyklí, když se dělalo do 5, takže se dělalo do 5 na polích. Tam, když jsem přišel, tak když se dělalo do 5, tak v 4:30 na pole se končilo, ve 3:15, aby zajeli do dílny a v 5, aby byli doma ve stavení. Mm-hmm. Jo, to, jo, najednou vidíte, byla úplně to, všechno je odvislý
od těch lidí, jo, jaký kolem sebe mají osobnosti a jak se vytváří ten systém, jestli se porušují některé zásady a tak dále. A když jsem tam byl, je, a dělal jsem si tam pro sebe, boural si tam strola, tak nějaký ty cihly jsem se taky byl udělat jako ty jiný, protože jsem tam v té vedlejší vesnici měl paní mámu, tak za mnou přišla jedna ta paní, tam jak měli za ní, jak se bourala to, a říkala mi, že tu práci, že děláme dobře. Jo. Ale že jí tam kdysi hodně ublížili. Mm-hmm. No a tak jsem jí na to odpovídal tuhle těmi slovy. Jestli to myslíte upřímně, tak vám za to moc a moc děkuju. A když mluvíte o té době, tak vám nedovedu dát odpověď. Jestli bychom to v té době dělali líp, než ty lidi, co to dělali před náma. Možná, že jo. Možná, že bychom to dělali ještě hůř. V té době to začali dělat lidi, kteří měli maximálně že tu měšťanku. Někdy. A to bylo kdy? Já jsem tam přišel v 73. roku. A ona mě mluvila o těch 50. letech. Jo, to vyvlastňování, nebo to do družstev vlastně. Jo, jo, to byly, no, ty družstva, když jo. To, jo, že. No a to je takový to první, jo, to znamená, říkal jsem jim, my máme, že ty střední školy a vysoké školy, jo, to znamená to. Za druhý jsem jim říkal, my už máme těch 30 let, jo, zkušenosti z toho, co se děje. Tehdy to dělali lidi a žádná zkušenost z toho nebyla. No a za třetí jsem jim povídal, jo, dneska je čas mluvit s lidmi. Tehdy ta doba byla vypjatá a čas mluvit s lidmi nebyl. A přirovnal jsem jí to k situaci na frontu, když je. Tam proti sobě stojí dvě řady vojáků a jsou postaveny před moment, buď zmačknu ten kohoutek dřív já a budu žít, nebo ho nezmačknu a budu mrtvý. Přitom řeknu, že 90% těch vojáků si nepřeje to střílení. No jasně. Jo, jo. To je vždycky to, tak i dneska. Jo, jo, proto takhle, a ona, že ty věci, jak jsem jí řekl, tak je takhle vzala a byla za ně vděčná. No, protože doopravdy o těch věcech vždycky je potřeba hovořit, vyjasnit si postoje. Privatizace měla naplnit to, co se proklamovalo ve společnosti, v tisku, rozhlase, aby ta ekonomika byla efektivnější. Jo, a místo toho se začaly ty podniky drobit a najednou to všechno, že ty náklady narostly vysoko a celá řada podniků začala zanikat. Když se mluvilo o některých těch společenských, tak každá absolutizace, jo, někdy vytváří, jo, ty absurdity. Kdysi byl jednotný trh, jo, mohlo to mít a mělo to taky negativně, jo, ale když se tuhle to absolutizovalo, tak když vemete ty obce okolo, tak ve většině obcí zanikly prodejny. To je pravda, no, i pošty třeba. I pošty, jo, jo, když, jo, ale vente si, dneska tam si lidi nekoupí, protože jezdí, že pro ty podnikatele najednou přestalo to být lukrativní a jo, oni předtím tam vznikli a najednou potom to zaniklo a dneska tam není nic.
ale jednotný trh pořád existuje. Víte, který jednotný trh s novinama, všechny noviny, ať je koupíte ve stánku nebo někde jinde, jo, to, ať je koupíte na vesnici nebo v Praze, tak je koupíte za stejnou cenu. To je pravda, ne? Cigarety. Ať je koupíte v lukrativním hotelu nebo tále ve stánku v novinovém, jo, kde je tabák, taky to koupíte za jednu stejnou cenu. Jo, to znamená, jak ty věci, když se neřeší, jo, v komplexu, celistvě, když se neřeší, tak potom to má takovýhle negativní dopad. Jo, o tom by se mohlo hovořit ještě hodně dlouho.